Tady vás zdraví na Litoměřickém Vinobraní 2007 a fajn ráno v rádiu a fajn Music. A chtěli bychom ještě jednou slyšet tu 25 000 masu, takže tomu, komu se letošní Vinobraní líbilo, to je poprosíme. Počkej, odstartujeme to. 3, 2, 1, Teskejte! Je to výborný! Přátelé, kdo z vás už měl burčák? Ať zvedne ruku teď! Ježišmarja, vás je teda velká spousta. A kdo si ho ještě dá? Tak to je paráda, protože noc je ještě mladá. A to znamená, že Vinobraní 2007 nekončí. Pojď ráno, můj kolega Marek Leština. Ahoj! A můj kolega Kamil Bílský. Ahoj! Se s váma loučí, ale jedeme dál, za náma už chystá další koncert. Kapela Český srdce, no a fungujeme i na ostatních stagech. Přesně tak, máme tady duplex stage. V současné době tam byl svůj set odehrává nejlepší DJ v České republice Michael Burian.